È fischetto, a to je ornamento materi corno e kýr, giocatolo materi zileně. Chcete to i ve francouzštině? Můžete. Jo? Monsieur, je vais vous présenter la fabrication de pierres aiguisées. Oui? Materi naturelle, blé grec, grande pierre aiguisée, les fossiles, les couteaux. Pierre aiguisée, les l'ardoise finishing, et l'eau. Oui? Pierre aiguisée et cornes, les fossiles, oui. Aiguisé et couteau, les couteaux, grand, petit, très petit, cornes, cerf, chevreuil, renard, sirène de navire. Denacuration. Sifflet, buton materi corn, ministr kultury mě vyslal v únoru na 10 dnů do Paříže, do centrály UNESCO, kde jsem tuto výrobu tam předváděl. A výstava se jmenovalo Vole Faber, volně přeloženo Živé poklady národa. A byl to tam obrovský úspěch. Bylo nás 5 těch nositelů lidových tradic, to máme ten titul. A průzky, Francouzi sem, když přijdu, beru jak stekli a tam vybrali také. A to je opravdu úžasné. Comment portez-vous, mademoiselle? Ça va? Comme ça? On studuje francouzštinu, tak já jsem sem tam konverzuju. Dneska jsem dělal asi 5 nebo 6 výkladů ve francouzštině. To byli hosté.